Škrtáme to tady, odsud, tady je to jo. Takový chudý na maliny, tady už bych se nehrabal. Nezapět ten talířek, prosím? Ano. No. A poslouchá hezky takhle. No. A co vy vaříte, Josefe, když si vaříte pro někoho? No, tak ráno vařím kaši, že jo? Jako tak. Sportovní. Jo, vy vaříte nějaký sportovní takový šroty. Nějaký sportovní melasu, takový šrot, jako... No tak, já nevím, krupička, jestli je nějaká sportovní melasa. Krupičovou kaši? No jasný. Ježišmar. Tak ráno k vám nepůjdu, a pak vaříte co? No. Jako dneska jsme ráno dělali avokádový tousty. To je lepší. To bylo ráno? No ráno. Ráno, tak to je... To je a co jsme dělali včera? No, měli jsme pstruha s bramburama. Bata? Tak to je dobrý, tak co bybnete s tou krupičovou kaši? Tak Patriku, já, takhle než si musíme dát listovi. Jo. Je, děkuji. A já jsem teda udělala pro jenom dva, tak já tam tak ještě musíte, třetí, no, a tam jsou ty maliny, ale tady z dobře, tak to uděláme. To Patrik spadne. Už jest, ať vám to nevystydne. Ano.